Vypadá, že se to protrhalo, ale Windy říká, že za hodinu a půl nebo v 10, že by mělo začít cát zase tady všude. Takže doufám, že to nebude úplně pravda. To by nám trošku se zkomplikovalo, ale uvidíme. Jdeme to zkusit, popojedeme tam, jestli něco bude vidět. Jedem. Protože tak se ptám. A i pan domácí potvrdil, že asi to bude deštíček dneska. Říkám rain, a on, my wife, she checked, and rain. You must see on the road. Rain. Tak uvidíme. Zase je to zahalený. Tajemný hrad v oblacích. Ukaž. No včera bez večeře, no, bohužel to jako v těch letních keckách to byl brutální slejvák. Snad celou noc. Sotva, co jsem se osprchoval a převlík kožedu na to, tak začalo brutálně, ale brutálně fakt jako pršet, no tak nevadí. Někde zastavíme, pita, bude to jistí. Teda, gyros pita. Kousek popojedeš a už to máš krásně jako na dlani. Tak jaký pak musí být výhled od tama? Takže za chviličku budeme v těch mrakách. Uvidíme, kam to povede. Tak. Aj. Si nám to tady trošku bude padat. Tak, vypadá to, že já mám po sluníčku a vy máte po čumendě, protože už jsme dojeli do mraku, no do mraku asi ne, spíš to bude mix hmly a mraku, whatever, každopádně tím pádem bude vidět velký PRD. No, tak blíž už to nepůjde a tady už je vojenská základna a typci mě řekli, že je smolík. Jo, typci mě řekli, že bohužel no, tam někde to je, ale že když bych chtěl, tak jako můžu jít, jo, že tam můžu jít, ale říkali, že no good with these shoes, no. So, no motorcycles allowed beyond this point. A stejně je to pořád takový, no hodně cloudy, co se dá dělat. Takže
co všechno vidíme, je, že vlastně moc nevidíme. No a jsme tady někde, nebo respektive přesně v Rysopoules. No a prostě někde tady. Tam prostě je ta bájná hora. Tak nic, no. Tak jedem zas dolů. No ne, protože já jsem se díval a ještě kousek nad tím je zase nějaký shelter house nebo cosi a tam jsem normálně viděl jakoby, že fotky, že tam byly nějaký jeepy a motorky. To jsem myslel, že to tam půjde jako projet. Možná se tam jede jinudma, a nebo už nevím, to byl nějaký starší, jako nevím, jestli to bylo loni, předloni nebo tak, třeba to je nově tady, že tam dali vojáky, ať tam se nechodí. No, zkrátka dobře, tak to je. Takže tady teďka po cestě dolů potkáme zase nějaký krávy. A? Tadic. Čau. No jo. No jo. 8 stupňů tady nahoře. Ježišmarja, já jsem se nedíval, kolik to bylo těch. Viděl jsem to, myslím, že to bylo 1600. Ha, do 1600 jsme se dostali. Tak výhled nic moc, no, furt je to nějaký mračnatý, nebo co. Tak aspoň takhle kousek, jestli bude vidět něco. Tož pěkné tady, klikatice. No, water, yes, water here. Yeah. Tyjo, to bude smrdět. Toto je jako největší poděl jak Turecka, tak zatím Řecka. Prostě vole, nikde nemají ty ubrousky, jak jsi u nás zvyklý, že si to otřeš. A hnedka tady je ubrousek, tak tady žádný prostě nejsou. A ta voda, ty vole, to je vždycky jako, tady to docela jde, je tam nějaká pěna. Ale tam předtím, ty vole, jsem měl, to tam stálo snad 3 měsíce. Takže jako jsem si to utřel. A pak to smrdělo tak, že jsem musel zastavit a dát si tam prostě vodu z Camelbacku. A prostě z toho pitíčka trochu to utřít kapesničkem, protože
Hrůza velebnosti, hrůza. A jedem, nudnej přesun. No, tak byla přeháněčka, tak jsem akorát využil. Čau, prcku. Dobré, prcek, já jsem se chystal a on je tak, jsem tam měl helmu položenou na stole, tak mu tak zvedl a podal mělu a jsem si zažblechtal. Říká mi, jo, Evcharisto, kamarádíčku. Jo, no, co jsem říkal, jo, samozřejmě, co jiného než gyro zpítá. Tato jistí za pár šlupek najezenej tak akorát. Tak to je přesně takový ten deštík, jak si říkáš, ještě chvíli pojedu, ještě si to dávat nebudu, protože to vidí, že to tady je jenom prostě tam, ale jedem přímo do toho. Ale to si dávat nebudu, to ještě projedu. A pak se to tam někde v těch kopcích změní na úplné Saigon a už máš tyhle půlku věcí mokrej. Dívej na to, to je strašná prdel. Nebo respektive to je strašně divný. Tady rovně jak přímka a pak najednou. Jsem myslel, že tady to nebude nějaký tunel nebo něco skrz tu horu, ale vypadá to, že ne. Ale to je úplně divej. Jak podle pravítka. Víš toho. Tak to vypadá, že se to přehnalo někam směrem úplně tam. Naštěstí. Protože jinak tady by to bylo... Už tak je to tady výživný. A ještě úplně... To by bylo ještě výživnější. Takže tak. Je taky dobrý tady najednou. Jedeš a ten pruh se zúží. Má to tak půl metra. Tvoje strana, po které bys měl jet. Ale trošku nám to klouže. Nebo hadra, nebo koberec, nebo co to bylo. Mě překvapuje, že by tady nebyly takový nějaký bordely, to by přece ani nebylo možné. Ale kam jedeš, prosím tě? On se chce podívat na to. To je ta rovná čára. Mazec. No, tak je to takový furt jakože jo a ne a jo a ne a samozřejmě za tím posledním vrcholkem, jak už jsem si myslel, že jako dobrý, tak se samozřejmě zase rozpršelo tak, že to bych asi měl za límečkem hodně mokro.
No tak to je luxus. Stejně už jsem si říkal, že by to potřebovalo trošku umýt, opláchnout. Tak aspoň se to trošku spláchne. Ale myslím si, že tam, jak přijedu tam k tomu mořu, že tam už to bude cajk. Řádně to spláchní, ty muchy smradlavý, co jsou tam nalepeny na tom. Teda. Ježišmarja. Ty uhní, kámo, už projet. Jo, tady taky ne. Ježkový zraky, já nevidím. To zamlžený. Že by teď? Prva, tak to je hustý, tak tohle to, ty vole, to si za rámeček nedáš, kamaráde, to ani nemůžeš publikovat tohle to. Takže, co tam bylo za chyby, tu to vidět, slyšet, pište to tam, jedna vedle druhé, skoprněl, ty vole, stvrdlej, dupe na brzdu, podřazuje ještě k tomu, panenko Maria skákavá. Tak tohle je teda dost dobrý. Vychouvej. No klasika. Pak tady přijedeš do dědiny a 22 stupňů a budu na tebe čumět tak na Magora. Pláštěnce. Vychouvej. Ty brjo, tak to zase byly dramata. Už jsem se viděl v té zdi jako fakt slušný, no. Tak doufám, že mě to zase všichni experti pěkně vytmaví, co tam bylo všechno špatně. Samozřejmě tam bylo určitě spoustu špatně. No, každopádně dorazil jsem tady na místečko a je to tady pohodový, akorát, že to vypadá, že už před chvílí rozvěsil jsem si tady věci na balkón, aby to trochu proschlo, ale ono zase začalo pršet, takže to budou sami přehánky asi, nevím. Zítra to hlásí, že asi taky, takže uvidíme. Takový krásný výhled, klid tady v zahrádce. Takže já jsem si tady pořešil pěkně na snídani nějaký croissantíky, banán. Teď si dám tady ještě jedno pivko a jdu chrápat, že jsou tuhej úplně. Tak jo. Čus bůřt. Snad už to bude bez klouzaček zítra.